byl ale boj. Zapij to a hňuš sebou. Jsem samá krev, prach a znoj. Nebásni a prošacuj ho. Hnal se po mně jak dravý pták. Chtěl mi snad oči vyškrábat. Příjemný je nutno s užitečným spojit a na mrtvých svou prázdnou kapsu zhojit. Čí pak to jsou barvy tohle? To? Vlačnej na přece, vole! S kým bojuje ta velká dáma? Že s kým? Se sebou sama! A jaká to ještě válčí holota? Holenku! Celá Evropa! A tohleto je který král? Modlíš se vůbec? To je Kristus Pán! A pod ním táhnou Fini, Němci nebo Taliáni? Pod ním jdou všichni. Všichni ti hrdmáni? Aha. Syna si znovu porodí. Tak věčný Bůh, ať se zabíjí a voda, točí se ve víru jak voda, sebou se stravuje a nemá strach, že by se sežrat mohl a rozpadnout se v prach. Věčně věku k sebe hlodá, s náckem si plným jako sud. A ničeho mu není škoda. Ty snad chlape, nemáš se. Jsi Němec, Talián Rus? A nebo si Čech? Jsem tu, pane, dneska nový. Jsi evangelí? Katolí? A nebo si zběh? To nevím, pane, ale tady se to snad dozvím. Komu nad hlavou vlá prapor boží, je kališník a bratrnáč. Je Čech. Slavně se narodil, slavně jí dá ruky umřít. My Čechové jsme, znak náš lev. My Češi, my jsme pašáci, my nejsme žádní. Jsme vyvolený lid. Budeme se vít. Slomíme krky katolíků. A Valštejnovi. Důstojníkům. Němcům, majitelům. A prakáčům. A bubeník.